Skamane! Já můžu! Cože? Ne, neslyším tě! Skamane, musíš víc na hlas! Cože? Počkej, dám si na hlas mý kráky! Nedávej to ještě víc na hlas, řekni to jako kráva! Já vidím, že mluvíš, ale neslyším! Skamane! Co ty si na slouchátko? Já tu elfí barbarku plátnu pohádku. Počkejte. To 15. Mamo! Kam jsi schovala kostky? Povedlo se vám zabít ty kobliny. To znamená, že si za odměnu napíšete 200 zkušeností a dostanete puding od oběda. Pokusím se si zašpásovat se šenkýřkou. Asi by se mohl chodit krmit holuby, ale mlátit skřety po hlavě je přece jen trošku větší zábava. Vstupujete do jeskyně a za vámi se náhle objeví Bowser. Tak borci, jdem na to, ne? Ogardy, slyšíte mě? Ej, to jsou já, Borgáš. Já, co? Odkryj si tu záklopku? Jakou záklopku? Já nemám záklopku. Kde? Tu má rabí kuci. No tak já ho... jsem to chtěl. To za mých mladých let nebyly žádné multipovolání. Prostě jsi se musel držet profese, kterou jsi si zvolil. Dobrý, tak kostky mám. Už jenom najít Braille a můžeme začít. Co to mám dělat? Na útok! Jo, vím. Sešli jste se v hospodě? Vemte si teď ty... tam ty... ty... Čertovi dudy, aby do toho husa kopla, to jsou skřeti. Jako, mám ty ten souboj zahrát, jako RPO? Dobře, tak normálně útočím. Kváři, nemáš tady nějaký kvalitní široký meč ve slevě? A já používám magický střel. To mi připomíná, jak jsme jednou před 20 lety použili na to draka. A když už mluvíme o tom brakovi, tak já si pamatuju, jak 40 let zpátky jsme našli to vajíčko. Bábo, neuděláš míchanici ze tří vajíček? Fuj, takhle mě nalakej. Vyhlašu 5 minut přestávku. Co tím chceš říct, že už jsem trochu starý na to, abych si hrál na rytíře? Hej, krčmářko, dám si nízkotučné mléko.